Tak. Cítit se originálně, žensky, jako si ty sama. To je to, o čem se dneska budeme bavit, protože originalita je v každé z nás. Každá z nás je jiná, originální a nejde to napodobit, nejde to okoukat, je to potřeba to vytáhnout znitra a cítit tam tu svoji jedinečnost, vášeň, tu bohyni, která je v každé z nás. Dneska jsem si vzala červenou, protože ženská vášeň je do těchto dnů úplně to podstatný, nebo co potřebujeme probudit, aby jsme se dokázali vynořit a aby nás ten podzimní tón vlastně nestahoval jako dolů, tak je fajn to něčím podpořit a probudit tu svoji ženskost. Takže ahoj, já jsem Lada Pospíšilová, jsem stylistka a provádím vás tady cestou k vnitřní síle, k sebevědomí, k vnitřní hodnotě a k tomu, aby jsme to ženství fakt jako probudili a žili. Pokud se ti moje videa líbí, zaklikni si odebírat, ať ti neutečou žádný další videa. Tak a teď se podíváme na ponča, přehozy o tom, že vlastně ta originalita nemusí být jenom v klasickém oblečení, ale můžeme být právě i odlišný a jiný tím, že si oblečeme oblečení, který mnoho lidí nebo mnoho žen nazývá jako deka, jako něco, co by na sebe nevzali, protože to je vlastně nevzhledný. A pak je další část lidí, kteří říkají, hele, to je boží, to je jiný, to je odlišný, vypadá to velmi sexy, je to ženský, je to ladný. Takže vždycky si najděte to svý a nenechte se obalamutit nějakýma řečma okolních lidí, protože každý jsme jedinečný, každý máme rádi jinakost, nějaký svůj styl, nějaký svý škatulky, který jsme si dali jako svý ano. A v podstatě buď nás omezujou, nebo nám otvírají možnosti. Takže se nenechte oklamat názory druhých lidí, potřebujete vy to cítit dobře. Samozřejmě je příjemný dostávat komplimenty, ale je to vždycky o tom, když se dobře cítíme, tak ty komplimenty dostáváme. Protože já, když chodím tady v tom oblečení, tak mě všichni obdivujou. Takže jdeme na to. Tak, teď tady mám úplně základní nic, jo, černé kalhoty, k tomu vysoké černé kozačky. Úžasné, protože když to je v té jedné barvě, neskracuje nám to nohy. Mám pásek, mám jenom na krku něco, na ruce něco, prstínek, nic, jinak nic. A to pončo má nádherné barvy, protože je to vlastně šedá, černá, bílá, neutrál. Je to veliký neutrál. Takže dá se to nosit úplně takhle volně a jenom tady v těch základních barvách, nebo si to samozřejmě můžeme různě se do toho různě motat, nebo k tomu můžeme dodat opět pásky. Proč pásky? Protože pásky nám vytvoří siluetu a silueta je to, co my vlastně všechny chceme. Teď jsem se tady trošku do toho zamotala, ale nevadí. Dáme to dokupy. A vytvoříme si tady z toho nějaký tvar. To když to máme puštěný a je to a vlastně je to volný, je to krásný, protože jak se to hýbe, tak nám to tu postavu protahuje a cítíme se v tom dobře. A potom samozřejmě můžeme vytvořit něco takového, kdy z toho uděláme úplně jiný outfit. A tady to buď můžeme si nechávat různě, kdy to můžeme nosit takhle, nebo si z toho můžeme udělat, každý pončo je samozřejmě jiný, každý má jiné možnosti, ale vždycky s každým pončem jde krásně pracovat a můžeme si z toho vlastně jako udělat i takový delší, by se dalo říct, rukáv, kde si to stáhneme, kde nás to i zařeje.
Můžeme ten hrudník si tím vytvarovat, že nám to rozšíří ten hrudník. Tím, že se to otevře, tak nás to krásně rozšíří. Nebo naopak nás to může i zužovat, pokud si tam... Jo, záleží, jestli máme ty ramena velký nebo ne. Nebo si to vlastně dáme do takového tvaru. U toho ponča je úplně wow, báječný, že si s ním krásně právě to tělo můžeme, jo, fakt jako tvarovat, že ramena můžeme dělat širší, užší, zrovna tak i ty boky. A ten pas tam vytvoří vlastně ten střed, takže nám to může vytvořit krásně tu linii těch přesypacích hodin. Jo, u toho ponča je potom i fakt jako hezký, že si ho můžeme dát i... Když je zima třeba opravdu, tak se dá i zabalit se do toho jako do deky a dát si to jako, bych tam neměla ten klobouk, tak si to dáme i takovýmhle způsobem se do toho zabalíme. A je to fakt jako úžasný, že to máme i jako tu kapucku. Takže nebojte se nosit velké věci tady v tom pojetí, ale pod to si máte vždycky něco jako úzkýho, aby to tu postavu opravdu dotvořilo. Jo, abyste se v tom prostě jako žena mohli cítit. Dá se k tomu kombinovat jakákoliv jiná barva. Já mám samozřejmě tady mý základní barvy dneska, aby jsme to viděli, ale prostě, jo, takhle, je to o tom, že ta černá bílá je vždycky kontrast, ale tím, že tady je ta šedá v tom, tak teď na ten podzim to je úplně jako báječný a dá se to opravdu doladit se všema možnýma barvama. Jen se toho nebát, jen si to dovolit a můžeme to právě, že dávat na ten dršek třeba tu červenou, nebo si ten pásek samozřejmě, teď se tady úplně k tomu nemůžu dostat, ale samozřejmě, když bychom si ho dali i dovnitř, tak i tady si vám to, jak to najednou potom krásně tu postavu dotvoří. Pokud máte někdo větší zadeček právě, nebo to bříško, tyhle dlouhý hábity jsou na to úplně úžasný, nebo i prsa, když jsou větší, ono to krásně schová. Jo, takže a vždycky ten pásek, já říkám, i lidi, kteří mají bříško, můžou nosit pásek, když si na to vezmou ty další věci. A ty kalhoty třeba tmavý si, nebo kalhoty si dávají tmavý, na ten spodek je tmavý, aby to bříško tam právě se nevykulovalo úplně. Tak to je asi dneska tak všechno o tom, co vlastně nám tyhle ty ponča a všechny možné ty volné věci opravdu dokážou vnést za ženskost, protože my se v tom můžeme jakoby vlnit. Ono se to celé jako hýbe a ono to, ta ladnost těla je v podstatě o naší sexualitě, o přijetí toho těla a tyhle věci nás tomu opravdu krásně podpořejí. Takže vám všem přeju, ať to v sobě najdete, kdo budete chtít pomoci nebo poradit, napište mi a jinak se uvidíme zase za týden a napište si, co chcete. Dejte si ten like, ať vám to neutíká a budu se na vás těšit.